Krásný den, dneska mám pro vás takové mega zajímavý téma, to je krystaly a hubnutí. Ten název je trošku taková vábnička, protože jestli si myslíte, že mezi krystaly najdeme nějaký, který když začnete používat, tak zhubnete, tak se na to ani nedívejte, protože tohle téma je úplně strašně rozvětvený, komplikovaný, komplexní. A opravdu tam nejde o to, že nějaký krystal bude mít nějaký jakože úžasný magický účinek a vložím do něj přání a ono to samo přijde. Takže pokud se potýkáte s nadváhou, chcete prostě pár kilo zhubnout a chcete se do toho pustit za pomoci krystalů, tak se připravte na to, že vlastně budete muset mnoho věcí změnit. Já vím, že spoustu lidí na sobě dlouhodobě pracuje, že to určitě není o tom, že si řeknu, tak já chci zhubnout a teďko si to teda jako poslechnu a udělám to a to a to a ono to tak bude, protože spoustu věcí už máte zvědomených, něco z toho máte i vyřešený a stejně to třeba úplně nejde. Ono jde totiž o to, že za prvý, když úplně vynechám to nejšílenější na tom, což jsou nějaký standardy, který dnešní doba vyžaduje, jak by měl člověk vypadat dneska, už je to možná trochu lepší než před pár lety nebo před pár desítkama let, kdy opravdu jako kdo nebyl jak tyčka, tak jako by nebyl. Dneska je to takový už jako rozvolněnější, takže tohle už tolik netlačí a na Instagramu třeba běhá spoustu různých fotek a reelsů na téma sebeláska, přijetí toho svého těla tak, jak jsme. Takže i v tom je dnešní doba milosrdná. Ale pravda je, že když se ve svém těle necítíme dobře tak, jak je, a to nemyslím, že bychom ho neměli rádi, ale že vím, že na tom těle chci něco změnit, že chci prostě nějaký kilo dolů, že se mi to nelíbí tak, jak to je. Dost často máme navíc nějakou váhu z důvodu traumatu. Protože jsme třeba úzkostňáci a hrozně se stresujeme a máme ve zvyku jíst hodně cukru, protože kdo se hodně stresuje, jeho tělo vyplavuje hodně stresových hormonů, ty spotřebovají cukr, pak nemá náš mozek s čím pracovat, protože mozek potřebuje cukr a my potom jíme toho cukru třeba nadbytek, protože je to prostě příjemný. Takže když si chci zpracovat téma sebepřijetí, nadváha a chci opravdu účinně to změnit, tak musím začít tím, že za prvý začnu ve své srdeční čakře, ve svém srdci přijímat život, jaký je, nejenom svý tělo, nejenom sebe, nejenom svoji povahu, nejenom svý stíny, ale i to, že prostě život tady na té zemi sebou nese spoustu stresu, nese sebou spoustu výzev a já se budu muset naučit to zvládat, když budu chtít mít tělo nejenom třeba štíhlý. Někdo třeba se hodně stresuje, hubený, ale u něj se to třeba zase potom projevuje jinak ty stresy. Ale teď řešíme vyloženě to, když tu nadváhu máme, že se prostě obalujeme. Důležitý je naučit se přijímat vnější realitu tak, jak je, nejenom sebe, ale celkově přijímat vnější realitu. Nenechat se stresovat, nenechat na sebe tlačit. Musíme začít v srdeční čakře. Jo, to je prostě základ. Takže tam budeme pracovat kundzit, růženín, mám tady třeba rodochrozit, samozřejmě můžeme vybrat i jiný růžováky, ale vždycky se začíná v té srdeční čakře. Když si třeba teďko dám záměr, dobře, já chci zhubnout, chci přijít na to, z jakého důvodu mi to nejde, protože co si budeme povídat, když to člověk dře vůli, tak ono to fakt nejde, protože ta vůle, ta neexistuje.
skutečná vůle existuje, až když do sebe všechno zapadne, když máte neprůstřelný záměr, takže si řeknu, jo, já chci prostě opravdu to tělo změnit. Ne z toho důvodu, aby esteticky vyhovovalo vnějšímu světu, ale aby mě v něm bylo dobře, abych se v něm cítila bezpečně, abych se v něm cítila prostě skvěle, abych z něj měla dobrý pocit z toho těla. A tenhle záměr si dám úplně na začátek. Samozřejmě musím začít srdeční čakry přijímat. To, že ten vnější svět není přátelský k různým formám těla. A nebo možná je, možná si to jenom jako myslíme, kdo ví, na co přijde, když začne tuto práci dělat. Jo? To je právě ono, že každý si přijde na něco jiného, na tohle neexistuje úplně jako jedna vyšlapaná cesta. A další věc, když mám nastavený tenhle záměr, tak se může stát, že třeba dlouho se nic dít nebude. Pak najednou přijde skok a já mám potřebu změnit stravu a začnu jíst jinak. A není to, že si dám dietu, ale že prostě změním životní styl. A potom třeba může přijít skok a já začnu cvičit. A zase to není už o vůli, o tom, že já to budu držet vůli, abych zubla. Ale že změním životní styl. A v tom životním stylu je ta zdravá strava. Je tam to cvičení, je tam pohyb. A je tam hlavně méně stresu. Ale k tomu se dostaneme. Jo? Takže u té srdeční čakry tam se musí začít prostě pracovat se srdeční čakrou a je to komplexní práce úplně na všem. Zpracovávat si svý traumata, zpracovávat si svý stíny. Jo, to není o tom jenom o hubnutí, ale já prostě musím celý svůj život překopat, prohrabat se bordelem. Jo, třeba Malachy je výborný, aby mi vybublal na povrch všem ten bordel. Když chci změnu, můžu začít prehnitem. Jo, zase začnu tím záměrem, chci změnu. Vemu prehnit, vemu malachit a začnu pátrat. Co se tam děje, co tam je za bordel, co ještě, proč mi to nejde. Jo, když mám třeba spoustu věcí už nějak jako zvědomený, už na nich pracuju a pořád mi to nejde, tak si vemu třeba ten malachit a fakt ho požádám, aby mi to tam vydoloval a následně to budu hojit tím kunzitem, který mi to bude pomáhat přijímat. Jo, taková ta dvojitá práce u té srdeční čakry, na to mám spoustu textů v komnatě, takže tam určitě najdete o tom dost. Kdybyste něco tu tomu chtěli vědět, tak napište do komentáře, já to tam ještě doplním. Protože já ty videa fakt nechci dělat dlouhý a ono by to bylo na dlouho. Dlouhý videa jsou nudný totiž. Jo, takže to je tohle. Další věc, když bych si řekla, já budu, spoustu lidí vám řekne na hubnutí dobrý citrín. Jo, to je citrínek, vemu si citrínek, třeba si koupím 20 kilo citrín, protože chci zhubnout 20 kilo. A ono se nic neděje, jak to, že se nic neděje? No on mi ten citrín, sice bude dělat toho trenéra, jak říkám vždycky, bude mě teda jako nějakou dobu pomáhat, aby mi tam běžely ty dobrý synchronicity, abych prostě třeba našla nový recepty nebo nějakou zdravou restauraci, kam budu chodit na oběd a třeba i začala cvičit a zvedne mi to sebevědomí. Takže já se budu cítit dobře. Jenže když zase nepůjdu ještě níž, ona to teď začíná u křížové čakry. A když se nedostanu k té práci, v té křížové čakře, tak mi tam furt zůstanou zapozdřený ty traumata. A já i s tím citrínem, i když budu mít třeba velkou sílu osobní, budu jako silná osobnost, no, bude mi to jedno, jak co si kdo bude říkat o mém tělu, už to budu jako tohleto jako brát jinak. A budu schopná třeba fakt disciplinovaně jíst, disciplinovaně cvičit. Vidíte tady kočičí otřást, ta naše Sabinka, máme hodně koček, tak pořád tam budu mít ty nespracovaný traumata a pořád se budu stresovat. I když to třeba už na mě nikdo nepozná, protože budu tak silná, že to nebude vidět. Takže ten stres vám začne třeba vylejzat jinde, jinak než jako dřív. A stejně budete mít potřebu jíst ten cukr. Budete mít potřebu si dát čokoládu, mastný, že to je další věc. Obalit nervy, protože jsem ve stresu. Jo, takže i když budu pracovat na té pupeční čakře, takže ten citrín může být skvělý pirit, jo, jakože fakt posílím tu svoji schopnost jít si za tím svým. Nebo třeba peridotem si budu čistit pupeční čakru. Stejně, to ještě furt nejsem u kořenu. A tam se dostaneme teďko. To je ta křížová čakra. Kde jsou ty naše traumata? Takže tam je úplně nejlepší začít s baritem
A klidně ho požádat, ať mi vytáhne ven všechny věci, které mi způsobují ty stresy, ty úzkosti, co je ta příčina toho, že musím jíst to sladký, protože když ho jíst nebudu na sílu, postřeknu si, vemu si citrín a chci přestat jíst cukr. On mi pomůže nejíst cukr. Já budu strašně protivná, budu steklá a budu smutná. Spousta lidí, který se vzdají se jako sacharidů. Třeba si nechají ovoce, jo? To úplně jako, nemyslím, nějakou striktní keto dietu, to je to, ale... Pardon, jestli to někdo jako máte rádi, já ne, já milu cukr, ovocnej, pozor. Tak, ten citrín mi sice pomůže se zvzdát těch cukrů a stejně z toho pak budu jako, nebude mi dobře, psychicky mi nebude dobře, nebudu v harmonii prostě. Takže třeba zhubnu, ale pořád to nebude ono, pořád tam budu mít nějaký problém a fakt budu třeba smutná, protivná, hodně budu vsteklá, fakt budu vsteklá třeba. Takže začít u té křížové čakry, jak jsem říkala, ten baryt, požádat ho, ať se na to podívá, ať prostě mi pomůže najít ty příčiny, ať mi zvědomí ten bordel, co tam mám. A pak můžu třeba, když ty to pročistím, to tam ucítíte, že už je tam trochu místa, není to, že vyčistím všechno hned, to vůbec tím nepočítejte, to není možný. Chce to čas. A potom si třeba vemu klad hematitový křemen, můžu mít tangerin křišťál, jo, takový, můžu mít malinký, nemusí být nějaký. A s nima začnu posilovat tu křížovou čakru, abych byla odolnější, skvělej na stres kamer, je spis. Abych začala prostě vnímat ten bod, když se začínám dostávat do stresu. To znamená, že v mém fyzickém těle se vyplavují stresové hormony, spouští se pohotovost, spouští se stav přežití, vypínáme neokortex a já jedu podle nějakého nastaveného programu, jak to zvládnout. Máme všichni ty mechanismy přežití. Pro mě třeba strašný stres telefonovat. Nerada telefonuju na úřady a vím, že když tam mám telefonovat, takže to prostě pro mě ten stres bude. A mám na to strategie, jak to zvládat. Ale ta strategie by měla být jenom dočasná berlička. Já jsem třeba v té fázi, že si uvědomuju, které věci mi vyplavují stres. A přitom to nejsou život ohrožující věci. Nejsou to zdraví ohrožující věci. Ne, to je jenom prostě stres, který vychází z nějakého traumatu z dětství. Jo, třeba strach z autority. Nebo něco takového. To si musíte vypátrat sami u sebe. A tyhle věci třeba u mě způsobují, že jsem potom schopná jíst tu čokoládu. Jo, že prostě jdu a potřebuju to zajíst tím sladkým. A tohle, když si vypatráme, tak nejdřív si můžeme nastavit nějaký přechodný režim, jak to zvládat bez těch sladkostí. Jak to zvládnout bez toho, abych se musela přejíst, nebo abych to musela zajíst. Jo, a další věc, že když už jako jsem v té přechodné fázi, tak zase můžu začít postupovat dál. Jo, takže naučit to tělo, že to stres není. Naučit sebe, že to stres není. Začít prostě mít se rád natolik, že se nechci stresovat. Ona ta cesta je dlouhá. Ona ta cesta opravdu není hned. Často slýchám od různých lidí, kteří se zabývají prací na sobě ezoterikou, že to je čistě o vědomí a že si to v tom vědomí přepnu a ono mi to nebude stresovat. Spousta lidí to udělá, že si to jako přepne, že jim to jde potom podvědomě. A oni si nepřipouští, že jsou ve stresu. Přitom to tělo je úplně celý toto. Cítíte i z potu, že je člověk ve stresu. To prostě se potí jiným způsobem. Když to člověka neznáte a najednou cítíte, že někdo divně smrdí trochu, no, tak je ve stresu, prostě je ve stresu, jo, je to cítit. A ten člověk je schopný to potlačit a říct, ale já jsem to nastavila, v tom vědomí, ono to nejde. Třeba v bojových uměních, aby byl člověk mistr, tam se člověk tomu propracovává roky. Roky, aby ovládal prostě sílu a energie. A není to, že si jako začátečník to nastavím ve vědomí, já si nejdřív musím nastavit ty nový procesy, a potom to půjde. A zrovna tak je to s tím hubnutím. Já si musím najít ty traumata, které mi spouští stresy, které já potom zajídám. A když
to potom všechno se zapne, tak k tomu třeba nastavím opravdu změnu životního stylu, takže víc pohybu, jiný jídlo a ono to jde a nepotřebuji na to vůli. Tam není žádná vůle, která by mě tam tlačila, protože je to radost, protože mě to baví, protože se nechci přejídat. Najednou zjistíte, že nemáte chuť na spoustu věcí a že chcete cvičit. Jo, takže dneska krystaly je hubnutí, určitě jsem vás nepotěšila. Je to prostě, zase jsem nadhodila tady nějaký krystaly. Ona je to cesta. Ona je to opravdu cesta. Není to o tom, že to budu mít hotový za dva týdny. Nemusí to trvat zas tak dlouho, naopak, jo. Tady ta cesta nemusí být zas tak strašně trnitá, abyste si řekli, to je na, já nevím, na desítky let. Ne, v žádném případě. Jo, může to být mnohem kratší, když se speciálně na tohle zaměříte, víte o tom, tak můžete mít do roka ten život úplně jiný a tělo úplně jiný. Jo, to není o tom, jako, že to bude trvat tak strašně dlouho. Ale jenom chci, abyste věděli, ale vy to víte, protože vy jste všichni moudrý bytosti, co sledujete mý videa. Ano. Takže prostě ta cesta není povrchní, je to do hloubky, je to pátrat o tom, kde to vzniká, proč to vzniká, co mi to způsobuje. A řešit, hlavně řešit, konat, aktivně s těmi krystaly pracovat a ono to bude. Takže se mějte dneska krásně a uvidíme se zase někdy, nevím kdy. Ahoj.